Za chvíli už bude pomalu 7:45, to znamená, že se zřejmě asi už neprobouzíte, ale jste vzhůru, ale pro jistotu připomínám některá fakta týkající se dnešního dne. Je čtvrtek 27. září, svátek mají Jonášové, no a vy sledujete Dobré ráno z Moravy a Slezska. Takovéto speciální třívrstvé minilyže používá David Bricknar z Ostravy Poruby. Má totiž netradičního koníčka. Rád se nechává tahat rozjetými vozy. Já vás vůbec neslyším! David Bricknar rozjel projekt 333, v jehož závěru v průběhu příštího roku chce překonat právě tuto rychlostní hranici a stát se světovým rekordmanem. S přípravou přitom začal už letos na přelomu jara a léta na hlavní třídě v rodné Porubě a role startéra se ujal starosta obvodu Miroslav Novák. Motocykly jsou určitě pěkné stroje, kolem motocyklu se pohybuje spousta krásných žen, takže jako divák určitě dokáže odnotit motocyklový sport jako uživatel, bohužel. Vždy jsem našel v sobě tu odvahu, abych sedl na motorku, která má větší obsah než 50 kubických centimetrů. Při svých vystoupeních a rekordech David Bricknar spolupracuje s dalšími vyznavači rychlé a adrenalinové jízdy. Sám přitom jezdí na motocyklu. Jezdit na motorce je těžký v tom, že se to musí člověk naučit, aby držel balans, protože ta motorka váží nějakých 200 kilo a má dost velký výkon, tak tam je vážně potřeba cit. Ale co se týče těch rekordů, vypadají technicky jednodušší, ale protože už se posouvají hranice lidských možností, tak po tom výkonu už ten člověk má ten organismus dost zmožený a potřebuje si odpočinout, zregenerovat se. Takové neuvěřitelné věci provádí David Bricknar, kaskadér, který je opět hostem u nás v Dobrém ránu a spolu s ním je tady taky Milan Polanský, kaskadér, který se věnuje zase veselým kouskům na motocyklu. To, co jsme viděli, to je hrůzostrašné, mě tedy napadá, vy si nedáte pokoj. Vám to nedá. Prostě ne. Vy se chystáte na rekord v jízdě a pozor na nohou. Přesně tak. To by mě zajímalo, jak vypadá taková disciplína. Všechno to bylo vidět, jak Milan mě táhne za motorkou, tak přesně tímhletím způsobem jezdím i za autem. Kdysi dávno tuhle tu věc zapsal do knihy rekordu Čech, ten, který byl v Americe. Já jsem to po nějakých 30 letech jakoby obnovil, protože jsem chtěl za motorkou, tak jsem to chtěl překonat potom i za tím autem. Takže teďka jsem na rychlosti 270 km v hodině, kdy stojím za tím autem a chci pokořit rychlostní hranici 333 km v hodině. Proto se ten kousek jmenuje 333. Projekt 333, přesně tak. Normálně by to člověk asi neměl zkoušet, protože si neumím představit ty boty, které by to měly unést, když odmyslím všechno ostatní. Ty boty máma je tady ve studiu, jestli můžu. No já vám je podám, tady to, ale to je těžká bota. Ta bota pozor. Přímo není těžká, ta bota je hasičská bota, která už se mi dneska dělá tak na zakázku. Tak já to budu tady takhle demonstrovat, aby viděl divák, tak a vy popisujte. Kdy vlastně je tepelná brzda v podobě žározdorné ocely a potom je další ocel, která jde po zemi, která se dělá na zakázku a složení té ocely se prozradí až po projektu 333. Ale jinak pro představu, pode mnou je 900 stupňů Celzia, trvá to asi 2,5 km, než se zase zastaví a jede se rychlostí 75 metrů za sekundu v téhle chvíli, což znamená, že tam je spousta anomálií a spousta rychlých reakcí. Já nevím, jestli si divák všiml, jak se mi chvěly ruce, protože ona je opravdu hodně těžká. Kolik to váží tady, to, co máte na nohou? To se nemůže prozradit, protože odborníci by vypočítali, jaké to železo je. Ale pro zajímavost můžu říct, že po několika testech a po několika rekordech se nechalo na letišti 27 kilo železa, které se tam prostě ubrousilo a zmizelo. Tohleto, z téhleté botičky. Přesně tak. Dobře, kdy k tomu pokusu má dojít? Ten pokus, tam je spousta věcí, spousta testů v aerodynamickém tunelu. Dá se říct, že během 2-3 let bych z té rychlostní hranice měl dosáhnout. No tedy, tak to vám budeme držet palce. Tohle to je asi fakt o hodně náročném tréninku, nebo jak se trénuje takováhle věc? Vy musíte taky spotřebovat spoustu materiálu. Přesně tak, spousta materiálu jde do důchodu a je to víceméně než o síle, tak o reakcích, o zkušenostech a tyhle ty věci. Kolem mě se točí tým 70 lidí, kteří prostě jdou do toho s tou vírou, že chtějí člověku pomoct, aby to někam dotáhnul, aby překonal nějakou hranici a splnil si sen. Milane, vy chystáte třeba taky nějaký takový podobný kousek, kterým byste chtěl něco někoho pokořit? Chystám na tady tuhle minibajku nějaký rekord, ale ještě nebudu říkat, co to bude. Je ve vývoji teprve.
Tohle to vy třeba okukujete jinde ve světě, jakože se vám nějaký kousek líbí a vy ho chcete pokořit, anebo je to o tom taky vymyslet si svou nějakou vlastní disciplínu úplně? Já jsem si teďka vymyslel svůj vlastní, protože ten rekord, co budu dělat, ještě není. Mm-hmm. Že to bude poprvé, tady na tom motocyklu. Čili vy budete první na světě v něčem, o čem zatím nebudeme mluvit. Co jsou všechny tady tyhle certifikáty, které máme třeba tady u sebe? Tyhle ty certifikáty, je to 10 zápisů do knihy rekordů, kterou u nás schraňuje agentura Dobrý den, která to potom posílá do Londýna panu Guinnessovi a jsou to vlastně moje zápisy, ať už ta jízda za autem, jízda před motorkou, jízda před autem a nebo jízda vedle auta v obyčejných teniskách bez úpravy třeba. V obyčejných teniskách tohle děláte taky? Tak, jak jsem jezdil vedle toho auta, tak rychlostí 128 km v hodině jde jet za motorkou. Za kolik pikovteřin je ta podrážka pryč? No, záleží na povrchu asfaltu, ale do vzdálenosti vám vydrží tenisky 2900 metrů a pak už jsem dostal i já strach. Já si to snad ani nemůžu představovat, mě prostě z toho potí dlaně. Jaký je pocit ten ve chvíli, kdy prostě má dojít k tomu kousku a jsou to ty vteřiny před započetím? Já vím, že když už je člověk v akci, tak je to zase jiné, ale mě zajímá to před tím, kdy je vám nejhůř? Nejhůř jako, když se jdu chytat auta, srovnávám se za ten rám a vím, že už není cesta zpátky. Kdykoliv bych řekl, že ne, tak ne prostě. Ale v moment, kdy se auto dá do pohyb, tak už opravdu není cesta zpátky a buď to se to povede, anebo mě čeká černá kronika. Tak takhle třeba se necháváte tahat? Přesně tak. Milanem na motorce. To je v nějaké rychlosti 70 km v hodině a přidejte si 200. Milane, vy když třeba táhnete Davida za sebou, tak tohle to musí být taky, ale docela velký tlak, protože ten pocit zodpovědnosti neudělat chybu, abych neublížil člověku, který je za mnou a má sám se sebou dost práce, musí být obrovský. Je to taky o tom, že na vás stojí velká váha? Ani ne. On je profesionál, on to zvládne. Čili vy si jedete prostě po svém a vy ho neřešíte za sebou. No, řeším a to rozjedu třeba na stovku, on se pustí a kutálí se. To... Úplně naposledy velmi stručně, kde vás můžeme třeba vidět nejblíže? Já vím, že setkání mistrů se chystá, takže tam by to mohlo být. Přesně tak, dneska si ještě určitě popovídáme, že v Ostravě se chystá velká akce a tam budu k vidění. Takže na tom my se můžeme těšit. Stejně tak, jako se můžeme těšit povídání na tom závodu. Milane? Je na mojich internetových stránkách. Takže my se můžeme podívat, jak se vám daří, kde všude můžete své kousky předvádět. No, co vám popřát? Určitě hodně zdraví, teda myslím si, že to je velmi podstatné pro váš koníček a spoustu pokořených rekordů. Mějte se moc hezky. Děkujeme. Na viděnou.